rekonstrukce elektroinstalace školy, nová budova obecního úřadu a oprava chodníků na ulici Břeclavská. Takové jsou aktuální investice v Moravském Žižkově. Ty jsme pro vás na sklonku léta zmapovali a v následujících minutách vám je detailněji představíme. Velkými úpravami za posledních 6 let prošla místní základní škola. Její budova pochází z 30. let a proto, aby mohla nadále sloužit, bylo nutné ji kompletně zrekonstruovat. Škola se teď může pochlubit novou střechou, fasádou a nejnověji také elektroinstalací. Taková největší oprava byla v posledních dvou letech, v dvou etapách, kdy se opravovala elektroinstalace na druhém, na prvním stupni, vlastně na celé škole, protože byla původní hliníková a již nám hrozilo občas, že by škola mohla projít i požárem, takže jsme společně s panem starostou, s obecním úřadem uznali, že bude asi vhodné projít touto velkou náročnou opravou celé sítě. V rámci opravy elektroinstalace vlastně se měnily veškeré rozvody, dále byly měněny dataprojektory, rozvody k dataprojektorům, veškeré zásuvky byla přidána světla a dokonce dole v některých učebnách byly dány i sádrokartony, snižovaly se stropy, teda stropy se snižovaly i ve všech učebnách, třídách, kde jsou žáci, protože jsme chtěli, aby světla byla zapuštěná a nenasazená, takže je to takový moderní vzhled té školy. Na rozpočtu se podílí obec, protože základní škola je naše příspěvková organizace, takže veškeré ty náklady padají na naše bedra. Výše rozpočtu elektroinstalace zhruba 2,5 milionu korun, která teda byla rozdělena na dva roky, loni a letos. V centru obce, nedaleko místní školy, se nachází kulturní dům. Vedení obce se rozhodlo ho nově zastřešit a zateplit a také k němu přistavit budovu nového obecního úřadu. Projekt je v této fázi stavebně dokončen, nyní ještě čekáme na nábytek do nového úřadu. No a samozřejmě se nám to tak nějak trošku rozvinulo, že budeme muset ještě pokračovat dál v kulturním domě, jakoby, aby se ty prostory zmodernizovali. Za první jsme chtěli dát do pořádku kulturní dům, ale co se týče obecního úřadu, tak to jsme se rozhodli z toho důvodu, že současný náš úřad už nesplňuje nároky na elektroinstalace a hlavně je to opravdu stará historická stavba. Chybí tam hydroizolace, střecha je nedostatečná, čili by byla nutná velká rekonstrukce. Protože jsme si propočítali ekonomické záležitosti s využitím a investice do toho objektu a dospěli jsme k závěru, že by pro nás bylo lepší vybudovat nový úřad s tím, že ho napojíme na kulturní dům a využijeme kulturní dům i pro potřeby obecního úřadu. Samotná realizace stavby byla zahájena loni v září a víceméně v červenci podrobných úpravách se zhotovitelem, protože nastaly nějaké skutečnosti, že se muselo něco prodloužit, tak víceméně jsme hotovi, takže ani ne 12 měsíců a jsme z realizací hotovi. Rozpočet v současné době celkově, když shrnu všechny pasáže, které v tom jsou zahrnuty, jakoby, protože to byly tři projekty samostatně, tak je to v součtu, včetně daně z přidané hodnoty 10 milionů 700. Nové bezbariérové chodníky vybudovala obec v ulici Břeclavská. Tuto zatím první etapu spolufinancovala ze státního rozpočtu prostřednictvím Státního fondu dopravní infrastruktury. Celá rekonstrukce byla hotová za 2,5 měsíce. Stavba vyšla zhruba na 2,8 milionů korun a 70% nákladů teda šel z dotačních prostředků. Proč jste se tady k tomu rozhodli? V podstatě to bylo zoufalý stav chodníků a hlavně vybudování opravdu bezbariérových, protože chodníky v minulosti se budovaly tak porůzno, živelně, tak jsme to chtěli narovnat do takové podoby, aby to byly bezpečné, aby byla zvýšená bezpečnost pro občany. Chodníky máme připravené podle normy, tak jak to nařizuje norma, ale protože v minulosti už jsme přemýšleli nad tím, jak udržovat zejména v zimě chodníky, když nasněží, tak máme zařízení, které je schopné ty chodníky udržet. Tady narážíme na problém, kdy nám občané parkují na těch chodnících, což nám to stěžuje a tam, kdybychom byli rádi, kdyby opravdu v zimě ty auta neparkovaly, aby jsme měli ten průjezd a mohli to zabezpečit.